Dobrý den. Tak, děcka, pozítří si uděláme takový vánoční den. Můžete si klidně přinést nějaké hry, co máte doma, nebo jestli si nějaké hry vymyslíte a můžeme si společně zaspívat a prostě si tady uděláme takovou skvělou vánoční atmosféru. Já se strašně těším na Vánoce, možná dostanu nový mobil. Jo, já taky. Já se nejvíc těším na zdobení stromku a na večeři. Co budete mít za jídlo? Máme kapra a bramborový slád, klasika. My místo kapra budeme mít asi lososa. A co ty, Kájo? Jo, my budeme mít taky kapra. Konečně zvoní, tak jdeme domů? Jsi ráda, že Matyáš chodí s Andreou? Jo, jsem. Ale dneska mi nějak není dobře. Pozor. Jak to, že to nefunguje? Patřem. Kájo. Kájo, probuď se. Probuď se, ale pomalu. Aby se ti znovu neudělal zle. Škoda, že jsem nedával pozor, když jsme se učili první pomoc. Díky. Co ti bylo? Kde jsi byla? My jsme se o tebe báli. Jo, jsem v pohodě, jen jsem předevčírem ondlila, ale pomohla mi Katka, takže fajn. Ahoj Kájo, slyšel jsem, že se ti udělalo špatně a ondlela si, je to pravda? Jo, už je to v pohodě, pomohla mi Katka. Tak děcka, aspoň vidíte, že to, co se tady naučíte, tak není ničemu a když se budete dobře učit a naučíte se nějaké důležité věci, tak tím můžete i někomu zachránit třeba život. Tak a nachystejte stoly, ať si můžeme zahrát hry a rozdát si dárky. Je, to je pěkné. Máte nebo no, tady máš. Je, hašmerka, jsme tady ještě nepoužitá. Já děkuju.
Tady máš ode mě nějakou malou. Poděkovat za ten včerejšek, že jsi mě pomohla a chtěla bych, aby jsme byli prostě kámošky, že už bychom se prostě nehádali.